Smrt zaviněná vlastní hloupostí. Smrt, nad kterou vám zůstává rozum stát a říkáte si proč. Někdy vás to ale donutí se i pousmát nad hloupostí některých lidí. Někdo může tvrdit, že je to neúctivé, ovšem o tom jsou Darwinovy ceny. Principem ceny je předpoklad, že lidská hloupost, která způsobí smrt svému nositeli, je dána geneticky a v duchu Darwinovy teorie výběru se tak tento nebezpečný gen odstraňuje. A taky letos byly opět vyhlášeny Darwinovy ceny. Letos byly jmenováni ovšem pouze 3 ocenění. Mezi nominacemi se toho nacházelo ale mnohem více. Spousta případů smrti, která se k porodcům a do nominace dostala, jsou ale staršího data. A kdo byli nominovaní? Některé příběhy zpracované porotou Darwinových cen bývají kruté, podobně jako tato tragédie, před níž zemřeli během jednoho týdne 3 kalifornští bratři. První z nich by na Darwinovu cenu neměl šanci dosáhnout, byl obětí dopravní nehody, smetl jej v autě vlak. Když se o týden později vydali na nešťastné místo určitého památku se svíčkami jeho 2 sourozenci, to už se do hledáčku přispěvovatelů a následně moderátorů Darwinových cen dostalo. Na dočista tomtéž místě totiž vlak přejel i je. Mohla to být docela obyčejná dopravní nehoda. Nikomu se při ní nakonec nic nestalo. Zranění však evidentně utrpěl smysl obou řidičů pro spravedlnost a pro svou verzi, kdo za havárii může. Proto oba pánové onoho zářijového dne roku 2021 vystoupili na rušné kalifornské silnici Interstate 80 a začali se handrkovat. A potom se již nepřeli. Leželi na vozovce, ani nehlesli. Zatímco se totiž snažil jejich neurvale pohozeným automobilům na silnici vyhnout nešťastný řidič Mini Cooperu, napálil to rovnou do nich. Porota upřesnila, že na vině nebyl alkohol ani jiné návykové látky, jen nedostatek zdravého rozumu na straně obou pánů, kteří řešili spor. Není to sport, je to týrání. A není to legální, je to zakázané i v Indii. Jenže přesto se tam místní komunity a sázkaři organizování kohoutích zápasů dopouštějí. Je to krvavá událost, kohouti mají k nohám přivázány ostré čepele. Vlastní medicínu přitom jeden z kohoutů dopřál v únoru roku 2021 ve vesnice Lotunur svému majiteli. Místo toho, aby se řídil instrukcemi a chystal se na svůj zápas, rozhodl se prchnout. A když se jej tyranský vlastník snažil chytit, pořezal ho 7-centimetrovým ostřím tak, že muž zemřel. Přírodní skalní oblouk nabízí spoustu zábavy. Jedním z takových se stal ale součástí další hloupé smrti. Onen jutašský skalní oblouk nese název Corona, je vyhledávanou destinací vyznavačů adrenalinu. Vylézt na něj, spustit se z něj švehem na laně a komíhat se pod ním jako na gigantické houpačce je působivé, ale jen když se to povede. 22-letý Kyle Lee Stocking se v březnu roku 2013 rozhodl přispět do kroniky troufalých kousků. Pochybil v tom nejzásadnější. Špatně si vyměřil délku lana. Když se z oblouku vrhl dolů, lano nezafungovalo jako houpačka. Bylo příliš dlouhé a nešťastníka před pádem na skalnatou plochu pod obloukem škubnutí nezastavilo. Pan Fité byl sochařem, malířem, věnoval se landartu. Když se v Hondurasu seznámil se starodávnou majskou technikou suchého zdění z kamene, nadchl se pro ní. Výsledkem je působivý příklad environmentálního sochařství nazvaný Opus 40. Rozsáhlý kamenný komplex budoval 37 let, rozkládá se na 2,6 hektarů ve městě South Gratis ve státě New York. Dokončení svého díla se však Fité nedočkal. Smrt se jí našla v jeho 72 letech v roce 1976, těsně před završením prací. A jaká to byla smrt? Šinul si to v Saugerties po pozemku na sekačce na trávu. A spadl do vlastního lomu. Poslední momenty života tohoto člověka přitom věru nebyly pěkné. Připletl se do přistávání menšího letadla. Připletl, protože zatímco letadlo bylo na docela správném místě, pan Citydet ne.
Srážka jej totiž zastihla na přistávací runway letiště v provincii Lampun. V právu byl docela zjevně letoun. A jak se to mohlo stát? Co tam pan Shitidet dělal? První stopy odhalily, že poslouchal něco z mobilního telefonu a na hlavě měl sluchátka. Následně se zjistilo víc. Muže rozlehlost a zdánlivá opuštěnost přistávající plochy oslovila a vydal se na runway zacvičit si. Letadlo ho roztělo v oblasti pasu vedví. Podůstojník, jehož smrt výbor ocenil a jehož přece jen zpětní ohleduplností ukrývá pod pseudonymem Brandon Dilbert, byl totiž armádou uveden do panteonu vojáků, kteří položili život při výkonu své vlastenecké povinnosti v Iráku. Jenže jeho příspěvek americkému válečnému úsilí byl ve skutečnosti značně svérázný. Onen padlý hrdina, a výbor Darwinových cen zdůrazňuje, že slovo padlý je jeho případě velmi příhodné, totiž skonal v roce 2005 při výkonu výzvy, které se prý v americké armádě říká s odkazem na komiksového a filmového hrdinu Supermaning. A je to neoficiální výzva, dokonce taková, která se protiví armádním regulím. Je to totiž vlastně kaskadérský, hazardérský kousek pro napouknutí ega a získání obdivu kolegů. S armádními povinnostmi to nemá co dělat. Je inspirovaný Supermanovou leteckou pozicí a využívají se k němu velké letecké stroje se zadním otvorem pro kargo náklad. Samotná operace je docela prostá. Dobrodruh si vytvoří amatérský postroj, například z bezpečnostního pásu nebo popruhu na přechycení nákladu. Na něm se vysune otvorem ven, chvilku si zaplatí v supermanské póze, kolegové pořídí mobilem fotku a hazardéra zase vtáhnou dovnitř, než pilot porušení pravidel zaznamená. Jenže celá akce je nejen prostá, ale též nebezpečná a hloupá. Voják Dilbert se pro ní rozhodl v obří helikoptéře MH-53, která létá rychlostí přes 220 km v hodině. Zvládne přenést přes 50 členů posádky nebo víc než 16 tun nákladu. Pro jeho stupidní nápad to byl příhodný stroj. Létá totiž často s otevřeným nákladním otvorem, zatímco proviant brání posádce v kajutě ve výhledu k otvoru. Srdnatý Dilbert se tady z letadla vypustil supermanovsky, zapanáčkoval, kolegové jej stihli vyfotit a pak se provizorní popruh, který měl voják pod pažemi, začal přetahovat nešťastníkovi přes ramena, hlavu, až ho svíral pouze v rukou. Jenže stisk povolil a Superman se zřítil dolů do Perského zálivu. Cenu si tedy poté odnesli. Mrtví řidiči se nepřou. Superman nad Perským zálivem a životní dílo přineslo i smrt. Já doufám, že jste se dobře u videa bavili, budu rád za každý like, za každý odběr, no a zase u nějakého dalšího videa, se mějte krásně, čau čau.